Vítejte u zpráv z Vidlákova. Začneme hned z ostra. Takže, začíná se nám tu rozmáhat takový nešvar, jak by řekl klasik. A sice, začínají se už z práce vyhazovat i pedagogové. Víme o té učitelce na té základce v Praze, která prostě musela skončit jen proto, že řekla dětem pravdu. Pozor, řekla jim pravdu. Možná o nějakých drobnostech, detailech malých by se dalo diskutovat, ale v celku jim řekla pravdu a za to byla vyhozená z práce. A teď zase je nový případ, kdy už došlo i na vysokoškolské pedagogy, pozor, někde na Pardubické univerzitě, kde už pan profesor jeden nesmí k studentům. Byl tam jakýsi důvod, že bavili se o roce 2014 na Ukrajině a on prostě říkal něco v tom smyslu, že každá mince má dvě strany, což je logické. Jenomže to se prostě nesmí a jednému studentovi to nedalo, napsal jakési to udání a milý pan profesor skončil, nesmí k studentům víc. Takže, takto spějeme, takto to jde u nás. Jak jsem už minule říkal, za pravdu se bude vyhazovat z práce, takže to se děje. Jen mi tak nějak mě napadlo, že u těch dětí, u té paní učitelky, tam to byly vlastně ještě děti. Jenže na vysoké škole, pokud vím, tak už většinou jsou to ty studenti, už jsou dospělí lidé, no, dospělí, to je asi silné slovo. Budeme říkat plnoletí, ne dospělí, plnoletí lidé. A ty by jako plnoletí měli mít svůj vlastní názor, podle mě, a měli by si sami zjišťovat, kde je pravda a podobně. A ne, že prostě pan profesor řekne a my buď slepě věříme, a když se nám to nelíbí, protože to nekoresponduje s tím mainstreamem a s ČT a podobně, tak se vezme papír a napíše se udání. A takto si tento chorý systém vychovává takové ty zákeřné a zbabělé udavače. Protože jméno toho studenta není zveřejněno, to se tají, takže takto si systém bude vychovávat udavače, kteří prostě udávejte a bonzujte, jen ať je to všechno v zájmu nášho systému chorého. Je to choroba. Proč ten student teda, když možná si o sobě myslí, že je dospělý, není, je plnoletý, není dospělý. Před zákonem je plnoletý, ale dospělý, k dospělosti má hodně daleko. Protože kdyby byl dospělý, tak takový člověk dospělý, když se mu něco nelíbí na té přednášce, tak buď stane rovnou tam, přihlásí se a bude argumentovat, řekne tomu profesorovi především a toto je tak a tak, to se mi nelíbí, alebo toto a tak a budeme prostě diskutovat. Alebo když nemá tu odvahu především, půjdu za ním do kabinetu, nebo tak, nevím, co tam mají, alebo si ho prostě počkám někde samotného a mezi čtyřma očima si to prodiskutujeme. Ne, to smrdí až moc férovosti. A to tento systém prostě férovost nesnáší a neuznává a bojuje proti ní. Proto se vychovávají nové generace udavačů a bonzáků. A kdo ví, možná, že
Možná, že ten student někde vylítnul u nějaké zkoušky a tak prostě zemsty a just teď ho udám a udělám mu zle. To je krásně zneužitelné. No co? Budeme národ, jak jsme vždycky byli, národ udavačů, tak se to ještě zdokonalí a systém to bude bohužel podporovat. Ono už se to děje, už jsem slyšel spoustu případů předvolání policajtům vysvětlit, svůj názor vysvětlit, proč já mám někomu vysvětlovat svůj názor. Policajtům, protože je udání. Teď už jsem slyšel, že kriminálka vyšetřuje kvůli hanobení Ukrajiny. Pozor, hanobení. Takže už se neudává i za to jenom, že prostě někdo tam souhlasí s Ruskem alebo souhlasí s tím postojem Ruska nebo něco, že schvaluje genocidu a podobné hlouposti. Teď už se bude i opačné strany. Hanobení Ukrajiny. Pozor. Tak daleko už přicházíme. Tak daleko jsme už došli. Ostuda. Ostuda celé země. Toto. Toto už... To je epidemie. To je pandemie choroby. Choroby, žluto-modré choroby. Tomu se nedá jinak říct, jenom žluto-modrá choroba toto je. Nic jiného. Tak jak to řekl v jednom rozhovoru nedávno pan Paroubek, když dostal dotaz nějaký, že proč to ta vláda dělá vlastně naše, správně řekl, protože chtějí být ten pěti pitomec náš, chce být američtější, než jsou samotní Američani. Prostě nacpat se jim do té prdeli, co nejvíc. Ukázat, ano, my jsme ty vaši hujeři, my pro vás uděláme cokoliv a ještě i navíc. Aktivní blbci. Ať naši lidi třeba žerou bláto, to je jedno. Ale my půjdeme s váma, my ještě kusek nám dejte z ty prdele, ať se tam ještě víc nacpeme. Políbíme vám nohy, budeme vám lízat aj bakančata, všecko. Toto je naše vláda. A takto daleko jsme to bohužel dopracovali. Ukážu vám jednu fotku, co se ukázalo na internetu, došlo mi v správě. Ukážu vám jednu fotku, když už se bavíme o tom znevažování, zneucťování a hanobení, hlavně to hanobení Ukrajiny. Tak vám ukážu jednu fotku. Dobře se na ně podívejte. Pěkné, že? A to už, to není hanobení našich státních symbolů. Ne. To je v pohodě. A ještě tam mají tu drzost napsat český výrobek, co to je. Český výrobek. A jeb sprzni tam vlajku českou. To kde žijeme, kurva? Toto co je? Takže to už není hanobení, to je všecko je v pořádku. Ještě jak hluboko se chcete nacpat do té prdele ukrajinské, smradlavé. Jak hluboko? Já toto prostě nechápu. To vám vůbec nevadí, že 8 let tam řádí nějaká ta fašisticko-nacistická verbež, vraždí tam lidi, že za 8 let
tam tyto nacisti ukrajinský povraždili nějakých 14 tisíc Ukrajinců jenom proto, že jejich mateřština je ruština. Jenom proto, že mluví rusky. Jenom proto je povraždí. A protože můžou je vraždit. Vše je odpuštěno. Nic se nestalo. Nikde se nemluví o Oděse. To se nestalo. Ani alej andělů na Donbase neexistuje asi. To si jenom nějaký vesničani jakousi blbusku tam postavili, dali si tam fotky svojich dětí. A to nic neznamená. To je všecko v pohodě, v pořádku to je. A vůbec, to je už historie, jak posledně vypadlo tomu fialovému hnusu z držky. To je historie, ta ho nezajímá. Co je víc jak 2-3 měsíce staré, to je historie. Jeho zajímá, co je dneska. Už se proberte, vy čuráci žlutomodří. Proberte se konečně a dívejte se. Protože až se bude tady v této zemi účtovat jednou, tak se budete divit. Já bych si tu žlutomodrou hadru nedal ani před dveře jako rohošku už. Protože vy vlastně jenom vyvoláváte nenávist vůči tomu. Já jsem znal obyčejné Ukrajince, já jsem s nima dělal. Byli to fajn kluci, v pohodě. Proti těm nic nemám, ani jsem nikdy neměl. Proti obyčejným pracujícím lidem. Nevadí ty jejich nacisti a to, že nevadí vám. Jen hlavně, že jsou proti Rusku. Proti Rusku, když je, stačí říct, jsem proti Rusku a můžete vraždit, můžete loupit, můžete dělat, co chcete, genocidu celou. Vše je odpuštěno, nic nevidíme, prostě jsme slepí, protože jste proti Rusku. Jinak si můžete dělat, co chcete. Tak to je to na té vaší Ukrajině. To, že tam už od posledního toho puče amerického, že tam vládnou oligarchové, mafiáni s fašistami dohromady, to nikomu nevadí. To je všecko v pořádku, protože oni jsou proti Rusku, tak jsou hodní. Můžou si dělat, mají takto krvavé ruce od nevinných lidí, které povraždili tam, upálili, rozsekali, okradli, vyrabovali. To nevadí, to je všecko v pořádku. Je mi z vás zblití z takovýchto lidí. Bliju nad vás. Fuj. Dál tu máme takový... Posledně zase jsem se zasmál. Toto vždycky vyjde taková zpráva. Nějaký politik vystrčí hlavu z bubliny svoje a diví se. Teď ku příkladu posledně, co jsem zaslechl. Někteří hejtmani mají takové podezření, jestli náhodou tady u nás nedochází z ukrajinské strany k nějaké té sociální turistice. Že oni si přijdou, vyfasují prachy a jdou zpátky. No kurva, že tu dochází k té turistice. Od samého začátku a řídí to mafie ukrajinské. Jenomže to nevadí. To nic nevadí, protože to jsou ti svatí. Teď vyšlo, že při prognóza Evropské komise, že budeme... My budeme mít nejhorší krizi v Evropské unii. Takže my budeme mít tu nejhorší krizi a to nikomu nevadí. Když už to vědí už v té Evropské komisi, což která je složena z těch největších dementů a debilů, když už aj těmto dochází,
Tak jako, jaký debilové jsou ty, ten pěti pitomec, když těm to nedochází? Jim to dochází, akorát, že pořád ty fialové dristy, my budeme bojovat. A teď nakonec už vyhlásil, prostě vzdáváme ten boj. Však ať se děje, co chce. Ať se děje, ať tam lidi padají na huby, ať nemají co žrát, ať nemají s čím topit, ale pozor, jsme američtější než sami Američani. To je důležité. Nacpat se do řeči Ukrajině a nacpat se do řeči Američanům všem, a ne, ať lidi aj pochcípají, to je nám uprdele. Takže v Evropské komisi už to taky vědí, už jim to došlo, že my budeme mít nejhorší asi krizi v celé Evropě. Tak mi vysvětlete, když se tak ten Fiala a s celým týma jeho pitomcama všema, když se tak vymlouvají, že to za všechno může ukrajinská válka, čili v potažmo Putin může za všechno. Jak je to možné? To je jako v celé Evropě. Všichni to věděli stejně jako my. Tak proč my jsme nejhorší? Proč máme mít nejhorší životní úroveň, největší krizi, nejvíc na to doplatíme a ti ostatní ne? Proč my to máme mít nejtvrdší dopady? Víte proč? Protože naše debilní vláda se nejvíc spě do žití. Ne, my dáme nejvíc, my dáme všechny miliardy, všechno, co máme, jim dáme. Ne, my tam všecko, kompletně, seru na vás, na lidi. Teď je důležité, aby jsme my byli ty hodní, ty dobrý, potom přijde tam ten bidet a tak to mě potlapka po rameni, a to ty si hodný chlapeček a pohladí, mám pěpa, že? Tady už je nejvyšší čas prostě udělat fakt nějakou spouru, nějakou ideální asi fakt tu generální stávku. Prostě země se zastaví, dokud všichni nepůjdou, nebudou hnaní k odpovědnosti. Protože toto, co ten pětipitomec udělal za poslední půl rok, to je prostě blbá, obyčejná vlastizrada. Alebo já už to s tomu se jinak ani nedá říct. Takže to bude asi jediná cesta. Lidi, už je třeba se vzbudit a něco dělat. Protože pak bude pozdě plakat. Bude už pozdě. No, potom, teď už jenom takové ty kratučké něco, nějaký postřeh. Americe vysychá prý ta největší přehrada. Někde na řece Colorado. Já myslím, že v Americe Ameriku tlačí spíš teď něco jiného. Že jim hlavně vysychá něco jiné úplně, co je štve, víc než nějaká přehrada. A proto jsou všude ty krvavé války, proto potřebují válku na Ukrajině, potřebují prostě furt zbrojit, válčit, protože jim nevysychá jenom přehrada. Tak, no, závěrem, co bych vám řekl ještě. Počasí, svítí slunko, tak jak načete, na ČT jste si možná všimli, že tam vždycky z počasí nejlíp vědí večer vám říct, to vědí na 100%, jak bylo. Jak bude, to už je takové těžší. Takže já vám můžu říct, jak je. U nás tady pofukuje trošku a svítí sluníčko. Tak. A mimo jiné, Putin umírá. Ale to víme už asi 2 měsíce, že? No, já jsem si dal dneska kafičko a ať se všichni ty choroby žlutomodré poserou, kafičko mám tady. A zdraví. Tak.
Mějte se fajn, lidi. Příště zase něco bude možná. A držte se.